Milí přátelé, pěknou sobotní noc. Dnes je 7. ledna a my jsme rádi, že jste ve společnosti Českého rozhlasu Tři Vltava. A budeme také potěšeni vstoupíte-li s námi do etické knihovny. Co vás v ní čeká, to napoví následující text. Do písemného odkazu antiky patří nejenom díla známých a slavných autorů, ale i další dokumenty. Zejména to jsou takzvané papery, to je památky psané na papíru, který se tehdy vyráběl z rostliny zvané kyperus papyrus. A ta se pěstovala především v Egyptě. Papyry se objevují ve vykopávkách, v hrobech, v lepenkové kartonáži mumí i na smetištích a v sutinách dávných domů. Tyto papírové nálezy pocházejí z tisíciletí ohraničeného podrobením Egypta Alexandrem Velikým roku 332 před naším letopočtem a arabskou invazí do Egypta v 7. století našeho letopočtu. V Egyptě se za Alexandra usadilo mnoho řeckých úředníků a obchodníků. Byli tu ovšem i řečtí vojáci, na papírech se zachovaly listiny rázu úředního, vyhlášky, zákony, lékařské předpisy, účty i sešity školáků. Zachovalo se však i množství soukromých listin a osobních dopisů. Mnohé z těchto dopisů prozrazují rodinné problémy pisatelů, pracovní nesnáze, starosti o členy jejich rodin, ale i zrnka lidové moudrosti. Náš dnešní výběr v etické knihovně je prvním českým překladem těchto dopisů. A já ještě doplním, že autorem překladu je čestmír Vránek. Pro rozhlas připravil Václav Cibula v režie Jana Tůmy účinkuje Josef Somr. Cornelius píše synovi studentovi Hierakovi. Cornelius pozdravuje svého nejsladšího syna Hieraka. My tě všichni tady doma pozdravujeme i všechny tvé společníky. Co se týče toho člověka, o kterém mi často píšeš, nic s ním nezačínej. Počkej, až k tobě přijedu, doufejme, že šťastně, s naším vestinem a s osly. Budou líbozy chtít, dostavím se k tobě brzo, jak skončí měsíc mechejr, protože teď mám na práci naléhavé věci. Hleď, aby si v domě, kde bydlíš, nikoho neznepřátelil. Starej se jen o své knihy a věnuj se horlivě studiu. Z toho budeš mít prospěch. S pomocí onorfovou si kup bílé šaty, takové, co se mohou nosit s purpurovým pláštěm. Druhé šaty budeš nosit s pláštěm barvy mirtové. Po Anubovi ti pošlu jednak peníze, jednak potraviny na měsíc a jiný pár šarlatových šatů. Rybami, co s nám poslal, si nám udělal velkou radost. To, co si za ně dal, ti pošlu po anúbovi. Než k tobě dorazí Anubas, zaplať zatím stravu za sebe i za své lidi z kapesného. Dej mi vědět všechno, co chceš. Buď zdrav, můj hochu. Tónis, otci Arionovi. Tónis vzkazuje svému panu otci Arionovi. Především se každý den za tebe modlím a vzývám domácí bohy, kteří jsou ctěni zde, kde já jsem cizincem, a prosím, abych tebe i všechny naše opět zastihl v naprostém pořádku. Hleď, otče, toto je pátý list, který ti píši, a ty jsi mi kromě jediné výjimky nenapsal ani o svém zdraví, ani si za mnou nepřišel. Ačkoliv si mi slíbil, přijdu, nepřišel si, aby se také domluvil s tím učitelem, zda se mne ujme či ne. A on sám se mne skoro denně na tebe ptá, ještě nepřišel otec a já na to říkám jen ne. naš se tedy přijít hodně brzy, aby mě učitel už začal vyučovat, neboť je s tím srozuměn. Kdybys byl přicestoval hned se mnou, mohli jsme se již učit. Chystáš-li se již na cestu, vzpomeň si, jak často jsem ti psal. Přijeď proto hodně brzo, dříve než mi učitel odcestuje do horní země. Mnohokrát líbám a pozdravuji všechny u nás doma, každého jmenovitě, a s nimi všechny, kteří nás mají v lásce a uctivě pozdravuji i své bývalé učitele. Buď mi zdrav, můj pane otče, a žij blaze po dlouhé časy i s mými sourozenci, aby i oni byli zdraví, jak se za to modlím. Námezdní dělník Hilarion, manželce Alitě. Hilárion posílá mnoho srdečných pozdravů své ženě Alitě, matce Berutě a malému Apollonariovi. Věř, že jsme ještě i nyní v Alexandrii. Netrap se, jestliže se všichni hromadně vracejí a já zůstávám v Alexandrii, chci ještě něco vydělat. Prosím tě a kladu ti na srdce. Pečuj o dítě. Hned jakmile dostanu mzdu, pošlu ti víc. A jestliže s pomocí Boží šťastně porodíš, bude-li to chlapec, ponech si ho. Bude-li to děvče, odlož je. Ty jsi dala Afrodiziadě pro mne vzkaz: Nezapomeň na mne. Jak pak bych mohl na tebe zapomenout? Prosím tě proto, tím se nesužuj. Hilarion. Odevzdat a Námořník Apion píše otci Epimachovi. Apion posílá svému otci a pánu Epimachovi mnoho srdečných pozdravů. Především ti přejí, abys byl zdrav a žil stále blaze a šťastně s mou sestrou a její dcerkou i s mým bratrem. Blahořečím Bohu Sarapídovi, že mě bezmeškání zachránil, když jsem se na moři ocitl v nebezpečí. Jakmile jsem dorazil do Mízena, dostal jsem od císaře jako cestovné tři zlaté a je mi krásně. Prosím tě tedy, můj pane otče, napiš mi psaní. Za prvé o svém zdraví, za druhé o zdraví mých sourozenců a za třetí, abych mohl v písmu dopisu líbat tvoji ruku, že si mě dobře vychoval. Proto také doufám, že brzy prorazím, budou libozi chtít na přední místo. Pozdravuj mnohokrát Kapitona a moje sourozence i Serenilu a mé přátele. Posílám ti po Euktémovi destičku s mou namalovanou podobiznou. Moje vojenské jméno nyní je Antonius Maximus. Přeji ti, abys byl zdrav. Válečná loď, na níž sloužím, má jméno Centurie Atenoniké. Námořník Apion píše sestře Sabině. Antonius Maximus posílá své sestře Sabině mnoho srdečných pozdravů. Především ti přejí, abys byla zdráva. I já jsem zdrav. Právě když jsem na tebe vzpomínal v modlitbách ke zdejším bohům, dostal jsem jedno tvé psaníčko od našeho spoluobčana Antonia, a dozvěděv se z něho, že se ti daří dobře, velice jsem se zaradoval. Ani já nepromeškám žádnou příležitost, abych ti napsal o zdraví svém i zdraví své rodiny. Pozdravuj mnohokrát synáčka Maxima a svého muže Kopra. Líbá tě má žena Aufidie a syn Maximus, jehož narozeniny spadají na třicátý den měsíce Epiv i dcerky Alpida a Fortunata. Přejí ti, aby se ti stále dobře vedlo. Herakleides uzavírá svatební smlouvu s Demetriou sedmém roce králování Alexandra, syna Alexandrova, ve čtrnáctém roce úřadování místo držícího Ptolemaia, čtrnáctého dne měsíce Dios. Manželská smlouva uzavřená mezi Heraklejdem a Demetriou. Heraklejdes přijímá od otce Leptýna Skou a matky Filotýdy, kojskou dívku Demetriu za řádnou manželku, muž svobodného rodu, dívku svobodného rodu, která si věnem přináší šatstvo a šperky v hodnotě jednoho tisíce drachem. jde nechť poskytuje Demetrii všechno, co školi přísluší ženě svobodného rodu. Bydleti pak máme společně na témž místě tam, kde Leptínes a Herakleides po společné úhradě budou uznávat za nejlepší. Pakliže by byla Démetris přistižena při nějakém špatném počínání a udělala tak hambu svému manželovi Herakleidovi, budiš zbavena všech věcí, které si přinesla v jenem do manželství. Herakleides však musí to, z čeho by obvinoval Demetriu, dokázat před třemi svědky, s nimiž obě strany vysloví souhlas. Herakleides naproti tomu si nesmí přivést do domu na potupu Demetrie žádnou jinou ženu. Ano, nesmí s žádnou jinou ženou plodit děti, ani se nesmí pod žádnou záminkou dopouštět v ničem bezpráví na Demetrii. Bude-li pak Herakleides přistižen při některé z těchto nepravostí a Demetrias to dokáže před třemi svědky, s nimiž obě strany vysloví souhlas, bude Heraklejdes povinen vrátit jí věno, které si donesla v hodnotě jednoho tisíce drachem a k tomu ještě vyplatit jí jako očkodné další jeden tisíc drachem ve stříbrných penězích s hlavou Alexandrovou. Vymáhání tohoto závazku bude příslušet Demetrii a jejím právoplatným zástupcům právě tak, jak na Heráklejdovi samém, tak ze všeho jeho majetku, který má na suchu i na vodě. Tato smlouva budíž právoplatná v každém bodě a všude, tak jako kdyby byla uzavřena v tomto místě, kde by ji proti Démétrii nebo Démétrias a její právní zástupci proti Heráklejdovi uplatňovali. Herákleides a Demetrias, buďtež oprávnění každý samostatně opatrovat svůj exemplář smlouvy a uplatňovat ji proti sobě navzájem. Svědky toho jsou Kleon ze sicilského města Geli, Antikrates z maloazijského města Temnu, Aristomachos z africké Kyrény a Aristodikos z ostrova Kou. Sempronius, matce Saturnile. Sempronius, své paní matce Saturnile, mnoho srdečných pozdravů. Především ti přeji, abys byla stále zdráva i s mými nehodnými bratry. Já se kromě toho den co den za vás modlím k Bohu Sarapidovi, našemu pánu. Tolik dopisů jsem se vám už naposílal a na žádný jste mi dosud neodpověděli, ačkoliv už tolik lidí jsem od vás připlulo. Prosím tě, matko moje, neodkladně mi napište stely zdrávy, abych i já žil trochu spokojeněji. To bych si tedy pro sebe přál po všechen čas. Pozdravuji Maxima, a jeho manželku, Saturnila, Gemela i Helenu s jejími drahými. Zdělí jí to slovy, dostala jsem dopis od Sempronia z Kapadokie. Zdravím i Júlia a jeho rodinu, každého jmenovitě, i Skýtchia a Termúthidu a její děti. Pozdravuje vás Gemelos. Jen mi buď moje matko po všechen čas zdráva. Sempronius píše Maximovi. Sempronius bratru Maximovi mnoho srdečných pozdravů. Především ti přejí, abys byl stále zdrav. Dozvěděl jsem se z druhé ruky, že velmi nešetrně zacházíte s matkou naší paní jako s nějakou služkou zapřísahám tě nejsladší bratře, v ničem jí neubližuj. A jestliže však se jí některý z bratrů protiví, měl bys je spolíčkovat, neboť ty by se směl právě v této době považovat za jejich otce. Vím, že i bez mého dopisu se dovedeš matky zastat, přesto mi neměj za zlé, jestliže ti můj dopis domlouvá. Je přece naší povinností jako bohatství tu, která nás zrodila, obzvláště je-li taková dobrá. Toto tedy jsem ti chtěl, milý bratře, napsat, neboť jsem došel k poznání, jak sladké je mít rodiče. Uděláš mi radost, napíšeš-li, jak se vám daří. Buď mi, bratře, zdrav. Dopisy na egyptských papirech byly dnes obsahem etické knihovny Českého rozhlasu Tři Vltava. Z překladu Čestmíra Vránka připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.